budeme potřebovat prostor. Takže po fantastickém úspěchu první série edice pokračujeme dál s checkinim.cz a s Vojtou Ungrem. Ahoj. Čau. Tak, dneska jsme se domlouvali, že uděláme takovou vstupní exkurzi do světa vázání mušek. To znamená prostě materiály, to znamená svěráček, jak to máme uspořádaný. Je to taková verze spíš jako to tady ukazujeme. Cestovní bych to nazval. Jasně. A nebo vůbec pro začátečníky, kteří se často ptají, čím začít, aby si nekoupili úplně největší blbost a aby ty peníze, které se to utratí, aby byly utracený smysluplně. No, na druhou stranu, jako když vidím ten tvůj kufr, tak to jako už není úplně pro začátečníky. Jasně, ale nicméně, jak jsme se bavili před chviličkou, je tam spousta věcí, ale tím, jak víš, že jsem takový schánšlivý, tak tam mám třeba jeden drátek 10krát a tak podobně. No a ty jsi to teďka vlastně zredukoval a zredukoval to prostě z nějakého vázacího prostě stolu, nebo? Já jsem měl vlastně celý takový doma vázací stůl, kde jsem měl spoustu věcí rozházených po celém stole prostě a i nehledě na to, že se z toho strašně práší z těch všech materiálů, tak jsem se teďka snažil to za prvý zredukovat a za druhý všechno uzavřít do nějakých boxíků, prostě menších věcí, aby z toho nebylo tolik jakoby nepořádku doma, protože manželce se to už taky úplně nelíbilo. A vlastně sám jsem přišel na to teďka, že takováhle jako občasná redukce těch materiálů je ku prospěchu. Jo, uvědomit si, co vlastně člověk má, co vlastně používá nejvíc a tak nějak si to ucelit a mít vlastně hlavně ty dobrý materiály. Jo, takže možná dneska bychom těm hlavně začátečníkům mohli říct něco o tom, jak začít vázat. No, začít, čím se vybavit, bych řekl. Čím se vybavit, jasně. Jo, prostě jak začít vázat, to dám to jasně, asi do té půl, 3/4 hodiny tady nevmáčkneme, ale dejme tomu co k tomu budou potřebovat. Takže začneme asi svěráčkem. Asi jo. Takže co se týče svěráčků, tak já už mám leta velice jednoduchý pákový svěráček, myslím si, že od značky Tvrdek, který už je teda nevyrábí, nicméně myslím si, že veškeré svěráčky, které dneska jsou na trhu, jsou použitelný. Samozřejmě jsou tam i nějaký Rolls Royce, jako třeba svěráček od CF, jo, případně od Petižána, jo, případně se mi velice líbí od firmy FF Techmont. U svěráčku tam bych řekl možná takovej detail, že vlastně se dělí taky podle toho, jakým způsobem se přidělávají na stůl. Jasně, ano. Buď to máme tady tu kleštinu. Jasně, buď to takto, ale což je teda, co je velký riziko toho, že když přijedete někam do hotelu, tak velice často jsou ty hrany nejsou pravouhlí, jo, jsou různě lomený a zaoblený a častokrát se stane, že svěráček nelze přidělat, takže já jsem vždycky, když jsme odjížděli na mistrovství světa, se jenom modlil, aby na hotelu, kde budeme bydlet, byl stůl normální. Na to mám takový hack, že je potřeba si vytáhnout poličku ze skříně. Aha, no to vidíš, že zase něco novýho. Polička ze skříně, postavíš na stůl a na to vdáš. Jo? Super. A nebo, když není takováhle prostě šroubovací kleština, tak je prostě tak je vlastně takový podstavec s tím, že většinou ten každý svěráček jde rozebrat, tak to zasuneš teda do kovového podstavce těžkého a tím je vlastně ten svěráček stabilní. Takže určitě bych doporučil lidem, co třeba i cestujou, aby měli obě dvě varianty. Jo? Takže jak připevněný na stůl, tak tenhle ten podstavec. Potom jsem ještě viděl vychytávky, že vlastně některé ty koncovky jsou zakončeny prostě jako bodcem. Aha. A že se to dá prostě třeba... Ne, do dřeva. Jako prostě jo, že to můžeš zabít třeba do nějakého pařezu prostě. A někde si můžeš vázat. To je super. I když já jsem teda jako nebyl nikdy takovej jako vazač, že bych na místě. Že bych chytal prostě jako jepice. Já si dokonce pamatuju muškaře, který jako si vozili vázání sebou třeba na ohři a připevnili si svěráček na volant a podle aktuálních jako nápadů tvořili mušky u vody, no, tak je to. Přesně takhle jsme to dělali s Pavlem Mastíkem,
nahoře na špičce jsme stáli, ano, má 120 jsme tam dojeli a měl jsem tam na volantu. No, takže to asi ke svěráčku, samozřejmě svěráčky jsou pak ještě rotační, že jo, kdy vlastně ty můžeš systémem takový kliky vlastně otáčet v jedné ose s těma kleštinama, tím pádem i s tou muškou a třeba se ti bude i lepší kroužkovat, pravidelnější kroužkování a tak dále. Zkoušel jsi to někdy? Neskoušel. Já si myslím, že každý si v tom právě najde nějaký svůj. Já bych neřekl, že exaktně něco je nejlepší. Já si spíš myslím, že každý se nějak naučí, každému něco vyhovuje a znám lidi, kteří nedá dopustit na rotační. No počkej, že ho opravdu používají tím rotačním způsobem? Jo. No, protože já rotačák mám několik svěráčků, mám ať už od právě Jirky Chuchra, prostě FF Techmont, mám od Tvrdka, mám prostě jako další svěráčky, indický a i tady ten starý tvrdek. A když jsem prostě jako přemýšlel o tom, tak jsem si nastudoval spoustu jako videí jako toho rotačáku, ale nikdy jsem tomu nepřišel na chuť. Líbí se mně, když vyčesáváš mušku, takže si s tím kontroluješ ze všech stran. To si myslím, že je asi největší výhoda. Ale prostě, že bych tím dělal jako palmry. Jasně, no. Možná na větší mouchy, víš, streamer prostě a tak dále, kdy je to populárnější, prostě nějaký, jasně, ale pro mě taky rotačák úplně jako jsem v něm zalíbení jako nenašel. Nicméně jsem si vzpomněl ještě teďka na pěkný svěráček od firmy Stonefo, který si právě myslím si, že dělají obě varianty. To znamená, jak s podstavcem, tak s tímto. Jo? Takže to je asi jedna z nejzákladnějších věcí, prostě bez svěráčku se vázat nedá. Já si pamatuju, že jsem teda začínal vázat na normálně svěráku tátovo z dílny, jo, ale není to úplně ono. No, taková 20 háček se tam docela ztratí. Blbě, a ještě ty vroubky, jak tam jsou, tak úplně to jako nešlo. Vím, že spousta lidí jako mě říkalo, že začínalo vázat třeba v peánu. Aha. Že prostě vázali, jako že měli peán a různě jako nějakou konstrukci přichycenou. Ten peán by šel zrovna do toho velkého svěráku dát. No vidíš. Ale nicméně bych asi doporučil koupit pěkný svěráček. Cenová relace, kolik si myslíš? Ale já si myslím, že dneska se dá pořídit od nějakých 15 stovek. A to si myslím, že i po 1000. No, člověče. Fakt? Řekl bych, že už se to jakoby posunulo. Z druhé ruky určitě. A z druhé ruky určitě, ale zase asi nemyslím, že jako je potřeba kupovat svěráčky za 10 000. I takový jsou, ale samozřejmě jsou fajnšmekři, kteří si rádi udělají radost něčím pěkným a něčím funkčním, takže i tyhle svěráčky jdou vlastně koupit. Ale hlavně mluvíme v tomto díle k začátečníkům. Přesně tak. A ti asi nechcou rovnou přesně tak. Prostě rozhazovat. Takže to by byl svěráček a pak vlastně máme spoustu dalších pomůcek, které my jako důvěrně známe a já bych teďka je tady ukázal ty nejdůležitější. No, vidím, že tento díl možná bude jenom o těch pomůckách a další díl bude o materiálech. Já myslím, že to tak bude. No. Takže jedna z nejzákladnějších věcí pomůcek je takzvaná bobina, že jo? To je něco, kde nám vlastně drží nitě, která je takto zaaretovaná a vlastně pomocí tahem té ruky tak vlastně se nitě odvíjí. Dělají se třeba firma Stonefo, CF, dělají třeba pěkný bobiny s brzdou, takže ty si vlastně tohle můžeš kontrolovat brzdou. Já na to mám trošku jiný fígl. Já si třeba tu niti jednou obtočkou otočím kolem téhle nožičky, co si myslím, že je u bobiny velice důležitý, tak je, aby tady na tom vršku, v té trubičce, byla ta keramická vložka, protože často se stává, pokud tam není a je tam prostě jenom kov, tak to není úplně dobře jako obrobený, prostě vyhlazený, zabroušený a často to trhá nitě. Takže jednoznačně pro jemný vázání s keramickou, určitě. Kdo dělá nějaký obří streamery, tak tam je to prostě, že se roztřepí trošku nitě. Ale já rozhodně teda používám tu keramiku s tím, že co bych doporučil, rovnou ty bobiny si koupit 2 nebo 3, protože často člověk používá 3, 4, 5 nití a opravdu neustále prostě měnit ty cívky, neustále protahovat níti tou trubičkou, je to otrava. Takže rozhodně neuděláte chybu
pokud si na začátek koupíte alespoň 2. Jo? Tam u těch keramických je jenom taková poznámka, prostě kolikrát vám spadne na zem jenom jednou. To je bacha na to. Jo, toto je vlastně ten keramický vršek, jo, v okamžiku, kdy vám to spadne na zem, tak to křupne. Jo, takže je prostě několik stovek v kopru. Takže nepadat. Tam docela zajímavý moment je tady to závažíčko. Používáš to nějak? Já si teda zrovna myslím, že tohle neslouží Není to úplně jako závažičko, ale já si myslím, i když že tohle slouží na uchopení. Jo, že tady vlastně je prohluben a těm palec ti tam krásně. Je pravda, že ale jako, myslím si, že to je těžší jak normální. Jako, je to možný. Jo, protože ono potom v pozdějších dílech si ukážeme, že vlastně se s tím dá rotovat a dá se to použít i jako vrtichvost. Tak další, co máme? Další důležitá, asi možná stejně důležitá věc jako bobina jsou nůžky, kdy já používám dva různý druhy. Tohle jsou zrovna nůžky, jestli si dobře pamatuju, od firmy CF. Kdy to jsou pružinové nůžky, které prostě, když člověk veme ze stolu, tak i hned na první dobrou prostě může střihat. Ušetří to spoustu času, než samozřejmě, když si vemeš nůžky, do kterých musíš strčit prsty. Nicméně tyto jsou, bych řekl, jakoby kvalitněji zpracovaný, jsou pevnější, jo, a určitě jsou od lunu, myslím. Ty jsou od lunu, jo. Tam je jako fajn, tady u toho lunu se mě líbí, že tam tu tenzi můžeš prostě jako regulovat. Tady můžeš si nastavit vlastně tu tenzi těch čelistí. Jo? A rozhodně teda, pokud někdo bude vázat větší mušky, jo, streamy a tak dále, tak pak samozřejmě na tyhle nůžtičky může zapomenout. Jo? Ty jsou opravdu, dá se říct, jenom na stříhání nítě, jo, a takových jako menších věcí, ale pokud někdo váže větší mušky, streamy a tak dále, určitě je dobrý mít i klasický nůžky. Co ještě, než to zapomenu, co ještě teda já používám, tak jsou dvoje nůžky, což znamená, jeden mám na drát. To jsem chtěl říct právě. Jo. A druhý mám na všechno ostatní, protože ty nůžky tím drátem samozřejmě trpí, nicméně si koupíte takovýhle nůžky jednou a máte je na furt. Jo. A asi bych úplně nepoužíval jakýkoliv nůžky na papír, ty velký, protože jsou těžký, humpolácký a ono při tom jemným prostě vázání je dobrý, aby ty nůžtičky byly fakt lehký. Jo. Takže určitě... Tyto CF-kový, ty modrý jako nabízí docela jako takovej tu možnost, jak že člověk má pořád v ruce. Jo? Že vím, že někteří vazači jsou zvyklí mít prostě nůžky schovaný v dlani, jedou a potom jenom svaknou, jo? Protože když jedete fakt jako na počet, tak každý odkládání, nabírání. Jo. A samozřejmě jako u toho vázání je fakt dobrý jako šetřit tím časem, protože čas jsou mouchy a nikdo z nás nemá toho času tolik, takže určitě je fajn, když si prostě trošku ušetříte práci. Jo? Takže určitě mít 2 až 3 nůžky, každý na něco jiného. Jo? Takže to máme svěráček, bobiny, nůžky. Další nedílnou součástí toho vázání tak jsou tyhle dabovače, kdy samozřejmě dají si koupit ty nejlevnější, což je teda toto. Dabovací vidlička. Dabovací vidlička. S tím, že tohle je opravdu ta jako nejzákladnější verze. A rovnou vám řeknu, že vám ušetřím prostě 50 korun, nekupujte ji. Nekupujte ji, za prvý je to velice pracný, musíte neustále v ruce s tím točit a asi po cirka roce vám tady ten drát praskne. Jo? A můžete to vyhodit a koupit si další, ale co vám naopak velice můžu doporučit, jsou konkrétně přesně, jak konkrétně tenhle dabovač nebo tenhle dabovací vidlička s ložiskem a tím si ušetříte jako spoustu práce a hlavně ty vidličky jsou udělané ze silnějšího drátu. Myslím si, že co ho mám, tak mi nepraskl. Samozřejmě mám 2, protože by byl trošku problém, kdyby mi praskl třeba někde na mistrovství světa, tak bych se bez něj opravdu neobešel.
Ten je od firmy Stonefo a asi neznám lepší dneska. Já používám trošku jiný, jo, a střídám jako 2 verze, používám takovou právě taky jako s těma 2 háčkama a jenom takový jakoby hříbek, jakoby zatížený, a že to dám přes prst a rozrotuju to, jo. Že vlastně... Jo, že tam není to ložisko. Ne, že tam není ložisko, ale že tím, že to je relativně těžký, tak se to vlastně jako samo prostě stáhne. Jasně. Tohle v celku má taky nějakou váhu, ale tím, že tady je pevnější ten drát, tak musíš trošičku teda zatáhnout. Jo. Zase, všechno má své výhody, nevýhody, tady musíš trošku zatáhnout, ale nicméně to opravdu drží. Jo. Ten drát je super. S tím, že vlastně dabování je jedna z nejzákladnějších jako vázacích postupů, kdy vlastně si vytvoříme z nítě smyčku, do který vložíme nějakou srst nebo nějaký, jak říkáme, dubbing, umělej třeba, a tím, že to rozrotuju, tak si vytvořím vlastně knot, který je chlupatý podle toho, co tam dám. Můžu různě samozřejmě i podle toho, kolik toho tam dám a třeba jak to já třeba to ještě tak jako potom zažmoulávám mezi prsty, abych to třeba neměl tak moc chlupatý. Jo? A rozhodně velice důležitý je vždycky v té dabovací smyčce mít ten materiál postupně ve stejném množství. Jakmile si tam uděláte na něm nějakou hrudku, bude toho tam moc, bude to vidět na té muše a prostě čím menší muška, tím to bude ošklivější. Jo? Takže já třeba udělám smyčku, vložím vidličku, jednou roztočím, kouknu se, kde je toho moc, to si mírně protrhám, zatočím po druhý, pokud je to moc chlupatý, mezi prstama to trošku zažmoulám. Ideální postup. Já mám rád, právě se mi moc líbí od Lunu, bohužel tady nemám, to dělám jako doma, dlouhou pinzetu. Aha. Jo, opravdu bych řekl, že je takových, já nevím, 15 cm, možná i 20 dlouhá. A ona není, jak klasická pinzeta je takhle, že jo? Ale ona je křížem, takže když ty ji zmáčneš, tak ona je napružená, tak ji otevřeš a zároveň si naskládáš materiál, hlavně na streamy, který jako rád dělám. Naskládáš si materiál normálně na stůl a dáš tam třeba prostě různý druhy, včetně flashů, a potom tou pinzetou chytíš, svakneš a potom to dáváš do té dabovací smyčky. Jo, to jako fakt používám docela často. No. Každý má nějakou chytávku. Přesně tak. Takže to byla dabovací vidlička. Co tam máme dál? Další velice důležitá pomůcka pro vázání je tenhle skřipec. Varianta Leiblova skřipce. Ano. Tenhle ten není asi úplně dělaný pro muškaření, dneska jsou daleko lepší, jsou plastový, jsou lehčí, hlavně se dělají z průhledného plastu, což je velice důležitý hlavně na ty začátky, protože ty musíš vidět, vlastně pokud si do toho vlastně ten skřipec slouží hlavně pro to, když chceme dabovat CDC, jo, což je peří z kachny, o kterém si budeme povídat někdy příště. Nicméně velice, velice důležitý, asi pro mě nejdůležitější přírodní materiál na vázání mušek, CDC, kdy si vlastně jedna strana toho pírka chytne do toho skřipce. Máš tady nějaký CDCčko, abychom... Mám, můžeme. Tak mě jeden pírko dej. Ať to ukážeme. Já mám teďka z CheckNymphu výběrový CDC. To znamená co? Českých kachen. Několikrát tříděný. A opravdu velice kvalitní CDC. Prodává se, myslím, že po 2 gramech. A rozhodně se vyplatí do CDC zainvestovat do toho lepšího, protože spousta prodejců nabízí nějaký prostě čínský, různě dobarvovaný a tak podobně. Dávají tam prostě moc velký pírka, moc malý pírka, který prostě vyhodíte, dávají do toho pytlíku jenom prostě, aby udělali váhu, ale nicméně těch dobrých pírek tam tolik není. Takže to, co aktuálně prostě větší balení, prostě, který můžete koupit na CheckNymphu, tak za to se můžu osobně zaručit, že to je jedno z nejlepších CDC, který jsem kdy používal. Jak takovýhle pytlík vydrží? Tyjo, ale jako možná rok, 2. Fakt? Ale je to i tím, že
Já samozřejmě takovýhle pytlíků mám prostě zase jako 20, že jo, který jsem nazbíral různě. Já jsem vždycky měl noční můru z toho, když mi něco docházelo. Jo, a takže já jsem vždycky všechno kupoval jako víckrát. Myslím si, že to tak máme spousta z nás. No. A nehledě na to, že prostě kolikrát koupíme něco a potom přijdeš, otevřeš kufřík, je to tady už mám. Ale myslím si, že ten 2gramový pytlík prostě minimálně jako na rok vystačí. Jo? Takže to byla jen taková krátká vložka k tomu CDC. Lightbus Skripec, jasně. A skřipci. No. Vlastně asi jedna z nejoblíbenějších suchých mušek všech muškařů je... To potom, když je hodně vážet těch rockerek, co chtěla si říct, tak potom ten 2gramový pytlík jako mizí rychleji. A samozřejmě potřebujete kvalitní skřipec. Náhodou, když ty děláš, vím, že ty rockerky moc rád nevážeš, jo, protože tě to jako nebaví, ale máš takovou tu vsadku, do které se dávají ty pírka? Nemám. Počkej, tak já se podívám, jestli to nemám u sebe, protože toto já třeba považuji jako docela důležitý. Jako, jo. To si musím pořídit. Ale vím přesně, co myslíš. No. Chceš vyndat to CDC, abys to předvedl? Nebo to jenom vysvětlíš? Jo, jestli to vůbec máš. Jestli to vůbec mám. Já mám jinačí lík. Ty krásko, tak to je taky pěkný. A tady mám taky odlivnu. Aha. Ale obávám se, že já to nebudu mít. Jo. Nicméně já to nemám a vidíte, kde s tím žít, takže... A já to mám. A ty to máš. Super. Tak. To je taková klasická pomůcka právě na vázání zrovna rockerek nebo víceméně cokoliv z CDCčka nebo i na vlastně koroptev. Jasně, jo. Jo, že vezmete, protože když se váže hodně huňatá muška, tak se těch pírek vezme zaráz několik a tady do toho vlastně zářezu se prostě jako vmezeří ten dřík a ono vám to načepíří obě dvě strany. Ano, z obě dvě strany k sobě. A potom se vezme vlastně už jenom zase ten skřipec, ať už tady ten Vojtovo prostě kancelářský, budgetovej, anebo takovej trošku lepší. Jo. Toto je, myslím, od Swiss CDC. Jo, ten jako mám hodně rád. Jo. A totiž tady je perfektní, že on je tak koncipovaný, že vlastně jak má tu špičku na jedné straně, tak tím jsem viděl, že oni zajíždí a i jako v nějakých instruktážních videích do srsti. Aha. Jo, a hezky si vlastně odstřiháváš prostě srnčí srst. Jo, když děláš madlerky nebo tak. Jo, že jsi tam jako z boku. Přesně tak. A hezky si stříháš prostě postupně z tého čtverečku. To je dobrý nápad. Jo, no ale cenová relace prostě taková, že... Jasně. Finisher, jste jel taková ukazovat? Jo, jasně. Máme tady asi poslední dvě pomůcky. Finisher, což je vlastně pomůcka, se kterou se dělají uzly, to znamená, že mám mouchu hotovou, nejenom hotovou, tak s tím se vlastně velice rychle dělají velice kvalitní uzly a velice přesný, takže dřív se uzlovalo různě rukou a přes brčko a tak dále, ale spousta lidí ho nepoužívá, protože s ním neumí pracovat, ale to si asi ukážeme někdy příště, ale rozhodně Finisher vám ušetří spoustu času a zpřesní ty vaše mušky. A je možná jenom takovou vsuvku, která mě právě napadla. Já třeba když vážu, tak si během toho vázání té mušky dělám třeba několik pojišťovacích uzlů. Jo, protože člověk si šťoukne do bobiny, prostě někde se mu to sjede trošku, rozváže se mu to, může začít znova. Jo, hlavně když třeba přivážete křídlo ze CDC, prostě krásně si ho tam nainstalujete, přivážete, ustřihnete a ono najednou to všechno sjede a rozmotá se. Takže já si dělám sem tam jeden rychlej pojišťovací úzel během vázání. Taky a na to dělám. Ten Finisher je U toho Finisheru jako častokrát jo, to je taková dovednost, jo, opravdu trošičku složitější, ale spousta těch finisherů tento teda to zrovna nemá, končí i takovým důlkem. Jo. A že se dá vlastně dělat takovej to, jak říká, přes brčko. No. Jo, nebo někdo dělá přes propisku, ano, že dělá zakončovací. A spousta lidí umí samozřejmě dělat jako úzel přímo z ruky. Já teda, protože mám pořád, jak mám namačený ruce, tak mám pořád zatrhaný, tak to pořád trhám. Jasně. Jo. Když má do záděrky, tak to s tím se mouchy velice často jako rozmotávají. No. A s tím, že teda taková zajímavost, já jsem tenhle ten Finisher dostal
před 25 lety od bratrance mý sestřenice Radka Spáčila, který mě vlastně k muškaření tenkrát přived a do dneška ho mám. Jo? Takže finisher s příběhem. Je forever. Jo, jasně. To je, jo, a doufám, že s ním jednou budou finišovat moje děti. A za mě asi poslední vázací pomůcka, ta nejlevnější, je suchý zip. Ten suchý zip opravdu používám skoro na každý mužce a vlastně s ním vyčesávám chlupy třeba, když nebo srst, respektive, ne chlupy. To je takový ten náš hantec, chlupy. Často mě za to dost lidí i na Facebooku hejtuje, že říkám chlupy tomu, co je tak, říkám tip a obráceně, ale věřte tomu, že to není na té mužce úplně tak důležitý, jak to nazvete, ale hlavně, aby to fungovalo. Samozřejmě ty vyčesávače krásný dělá CF, že jo, který jsou zase jako daleko líp provedený, jo, třeba tohle. Jo, a pokud prostě někdo má rád prostě pěkné věci, tak bych určitě doporučil i toto. Na jedné straně hřebínek, na druhé straně, jo, to je super. Jo, takže něco, a ten je od Stomfa. Ten je od Stomfa, no. Stomfa. Já teda musím říct, že dlouhý roky používám prostě normálně z Nanuka oříznutý prostě to dřívko jo, a nalepím tam sucháč. Jo. Na jedné straně to seříznu a možná to si myslím, že mám asi doma na stole. Ale že na jedné straně to mám seříznutý, aby to bylo jako na malý mušky, jo, polovinu toho, jo, a máš vlastně sucháče koupíš z druhé strany prostě s obou stránkou. Jo, jasně. Mně se líbí, jak ty máš tady tento samostatně úplně, že si ho vlastně přizpůsobíš té mušce. Ano. A takovou jako mini pomůcku nebo radu je fajn používat neustále jeden a ten samý sucháč, protože vy, když s ním začnete vyčesávat, tak on je velice tuhej a i ty jednotlivý tady ty vlákínka nebo ty háčky jsou jako hodně tvrdý, takže nejdřív jako je potřeba ho oběhat, jo? A on začne být dobrý až tak prostě za pár měsíců. Jo? Takže já byl vždycky hrozně nešťastný, když jsem ho ztratil, ten už oběhaný a musel jsem oběhávat další. Jo? A večer si můžeš sednout k televizi a oběhávat ho na chlupech někde. Jako. Jo, pardon za tuto vsuvku. Takže tak, no. Takže... Tak, počkej, já tady toto uložím a pustím znovu. Máme půl hoďku, víš, a tady jsem pustil teďka další půl hoďku. Teďka ještě bych jako probral tady tuto verzi. Jo, a tím bychom zakončili ty pomůcky, že jo? Jo, já jsem právě chtěl... Jo. Přesně tak, já tady třeba klidně tady toto vystřihnu, teďka možná by bylo fajn, kdyby se mě zeptal tady na toto. Dobře. No, takže za mě to jsou moje vázací pomůcky. Samozřejmě uvažuji i o tom si třeba koupit nějaký jako hezký, drahý cestovní set. Ty používáš ten od CFK, viď? Přesně tak, no. Já jsem když jsem si udělal radost, takže mám vlastně tady tuto sadu. Jestli můžeš mi udělat trošku prostor, protože to chci tady dát. Začnu sklízet. Tak. No, já mám vlastně tady to Marco Polo, což je vlastně sada od C&F, jo, to je vlastně kompletní. A on ten Marco Polo asi cestoval, že jo? Takže jo, potřeboval něco těchto rozměrů. Ty, já to mám s Markem Polem, nevím, jestli z ní vykládal mou oblíbenou historku, když jsem seděl na potítku prostě při maturitě a teďka byla holka přede mnou, prostě už jako zeměpis, jo, prostě otázka a ptala se jí prostě ta zkoušející, kdo byl jako první prostě na tom na jižním pólu. A já jsem seděl na tom potítku, už jsem měl svou otázku vypracovanou, jsem se nudil, tak jsem se otočil a napovídal se mi Amundsen. Ona se na mě tak koukala a řekla Marco Polo. Tak to jako a i předsedající pochopila, že teda jako to nebyla správná odpověď. Tak, hele, já mám Marco Polo. Marco Polo vlastně dělá dvě verze, jednu takovou osekanou, kde je jenom
prostě tady ta sada, které se budeme věnovat za chviličku. A druhá verze je tady tato, kde je vlastně i ta taška. Jo, ta taška má tady nějaký kapsičky, v tom mám naházený prostě materiály. Už jsem si to tak nějak vymazlil, že vlastně tady mám daný kuličky, jo, prostě v takovým prostě držáku. Potom je tady taková ta magnetická paleta, kde mám vlastně základní háčky. Jo. Jo, mám tam Giga, mám tam suchý, jo, 130 od hnáků, Giga, 400, jo. Takový to, co funguje. Takový ten spotřební materiál, jo. Bižu. A tady mám vlastně taková docela jako ideální krabička na prostě kuličky od 2 po 4. Jo. Tak to mám takhle. Hezky se to vleze tady do tohoto. Plus tady mám, vlastně to se budeme věnovat asi v dalším díle, jako ten polykarbonátový zásobník na to, takže to taky vždycky dávám tady pod sucháč. No a vlastně tady jsou různý kapsičky, jo, dá se tady prostě schovat spousta materiálů. A já to teda vidím dneska poprvé, tu sadu. Já jsem na ní brousil jenom, jako viděl jsem ji samozřejmě na internetu, na stránkách Checknymphu. Takže další inspirace. No, jako děkuju moc, že zase budu muset asi utratit peníze, protože já se snažím spoustu věcí teďka zredukovat. A já věřím tomu, že do téhle tašky dáš bohatě všechno. Se jako vejdete. No. No, možná bychom mohli udělat takovou jako challenge, že prostě jako vlastně co člověk opravdu potřebuje. Jo, protože to budou, já nevím, 2-3 nitě, 2-3 drátky, 5 dubbingů, 5 flashů. Samozřejmě jde o to vždycky, že jo, co budeš chytat. Jo, to je to nejzásadnější. Jo, ono potom, když samozřejmě člověk jako se nevěnuje jenom chytání pstruhů v Čechách, ale samozřejmě jezdí někam ven a chytá třeba i na moři, tak těch věcí je pak víc. No. Ale do těch našich podmínek stačí takový základní set. No. Určitě na začátek teda. Tady musím dát takový ten zvuk, takový to že to otvíráš. Jako jo. Jo. Tady je, to se mi strašně líbí, tady je další taková magnetická paleta, prostě na to, na samý 400 tam vidím. 400 a 130, jo, se podívej. To jsou prostě... No a vlastně tady je kompletní sada. A to je v tom tohle, jo? To je v tom. Aha. No to je parádička. Jo, toto je kompletní sada prostě od C&F Design, CFka někdo říká. Jo, jsou tam nožničky, které já považuji jako opravdu nejlepší, vůbec co jsou. Proč mi to ukazuješ? Jo. Takže nůžky, je tam samozřejmě jejich finisher, jo, který má třeba takovou vychytávku, že na konci má magnet. Takže spadne ti prostě někam háček a ty ho prostě jako vymagnetuješ. A udrží to, když by si ho dal na... Ne, to asi neudrží. Na co? Kdyby si to dal na svěrák. To nevím. Tady možná na to asi ne. Tekovový. Člověče, asi jo? Asi bych to nedělal, ale... No. Jo, a má to vlastně taky protáčecí to držátko, jo. Jako... Tady je to asi do špičky, když si zalakuješ očko, tak si ho rovnou to jsem neskoušel, no. Odlakuješ. Jasně. S tímto finisherem jsem se naučil opravdu pracovat a mám 2. Mám jeden doma na stole, druhý mám tady v té cestovní sadě. Jo. Ale dobře jsi to řekl, naučil pracovat, protože on každý finisher je jiný a opravdu to chce cvik a vyzkoušet si to, nezdávat to, naučit se to. Jo. Tady je zrovna vlastně, jak jsme říkali, že se váže přes brčko, tak tady je alternativa, že prostě můžeš to různě jako měnit. Jo. Podle velikosti mužky očka. Jo. Jo, takže dá se to odšroubovat a to. No, takhle. To jsou Japonci. A ti jsou prostě hračičkové. Jo, takže ti to mají. Jo, tady jediný, co je, že vlastně ten, jak jsme říkali, ta dobovací vidlička, ta není úplně jako ideální. Jo, to si myslím. Nicméně. Je to cestovní. Hlavně. Víš? Já to musím zaostřit. Tady na ní zajímavá věc. Počkej. Toto? No. Takže ty normálně do toho můžeš dát jako nějaký další prostě třeba drátek. A
Uděláš vlastně celý knot ze vším. Jo. No tak to je dobrá věc. No. Já si právě pamatuju, že... Zase musí se s tím naučit pracovat. Že tenkrát vlastně jak jsem zmínil, ten Radek Spáčil, tak tenkrát se dělal jako broučkové, jo, a tam vlastně si udělal smyčku, dal jsi tam do té by si dal CDC, pak jsi tam dal jednoho páva, který ti takhle různě lítal. Jasně. Tady by si to teda krásně zašví. A ještě nějakou lametku, z toho si udělal knot, udělal si tělíčko, pak si vzal hnědýho kohouta, z toho si udělal nožičky a měl si brouka. Takový, jo, tady vlastně upozorňuji Vojtu. To je dobrá věc, no. Že vlastně to má ještě tady jako háčky, jo, že se to dá vlastně ještě navíc přidat další materiál. Ale i víš, co mi teďka trošku už začíná štvát, že to sice točíme před Vánoci, ale tento díl vyjde až v lednu a moje manželka to neuvidí, že to potřebuju. Tady je navlíkáček, jo, to jsem se tě vlastně chtěl zeptat. Jakým způsobem navlíkáš bobinu? Chtěl jsem ti říct, že tohle potřebuju. Navlíkám to pusou a už mě to nebaví. Mám to teda jako naznačit jako, i vece? Jo, aspoň ten navlíkač, ať mi koupí. Ten fakt potřebuju nutně. Jo, takže to je navlíkáček na bobiny, ale jinak profici prostě jako... Ale už mě to nebaví. Tady je vlastně dabovací jehla, jo, že vlastně můžete, to jsi vlastně neuváděl. Používáš? Jehla? No, jako když vytahuješ ty jednotlivý prostě chloupky a zároveň je tady vlastně jakoby kartáč. Jo. No a tady jsou další věci, co je jako zajímavé, že vlastně ty, když vážeš tady s tímto, tak si takhle vytáhneš tu platformu, jo. Jo. Dáš si vlastně to takhle, jo. Vezmeš, vytáhneš, tady máš hřebínek. Ty Japonci. Přesně. Počkej, to si děláš srandu. No jasně. Jako v tom je i svěráček, jo? To jsi nevěděl. Ne. No to si dělá. No. A takhle to vlastně... No. Počkej, já teďka nevím, tady je do tohoto. Já teda jsem zrovna včera říkal Igorovi, že mě v dost věcech jako inspiruje, ale jako už jsem mu nedodal, že to stojí dost peněz, teda všechno ty inspirace. Jo, takže tady máš vlastně ještě jako... Jo, a držáček na nit, jo. Jako, to musím říct, že tady toto třeba Bůh jak moc nepoužívám. Jako, no, ale prostě, nicméně teda... No, máš takové jako opravdu pidi prostě svěráček, jo. No a i na co tahle sranda vyjde teda? Kolik si má manželka připravit moje? No, já si myslím, že ta osekaná verze, myslím, stojí kolem 7. To znamená jenom tady ta vodotěsná krabička prostě s vybavením komplet. A i s tou taškou si myslím, že to je 10, 11. No. Nicméně, jako, jak jsem říkal, no já mám finisher 25 let, no, takže jo, a tady tady ty věci vlastně máš ještě vychytaný máš stojánek, po Japonsku, že máš takhle jako prostě... Ale tak to teda čumím. To jsem fakt rád, tak jako, že... Tak jsi to neviděl. Ne. Jako, mně se to líbilo jako vůbec ta kompaktnost, ale to, že je tam svěráček, to, že si to takhle všechno poskládáš. Takhle, jako zase musím upozornit, že prostě ten svěráček je cestovní. Jo? Jako navážete na tom, já když na tom vážu, tak prostě vážu tak, že prostě si přidržu. Jo, že prostě jako... Na druhou stranu, když pak řešíš jako každý kilo a tak možná jako to doma na stole mám prostě jako FF Techmont, prostě normální rotečák, jo. Ale toto prostě mám rád, jo, a líbí se mě to. Jo, jsou tam, že jo, samozřejmě, toto jsme vlastně vůbec neukázali. Ty to nepoužíváš? Protože já to moc nepoužívám, ale jo, jak se tomu říká? Taky je to skřipec, no. Jo, takže to jsme ještě neukázali, tady je taková vyfarčená verze. Od CFka, že vlastně tím zachytíte třeba ten knot, prostě, hlavně srpek z kohouta. Nebo srpek z kohouta, jo. Ale já a tady je dobrý, že vlastně to dáš takhle na prst a jdeš. A rotuješ. Já totiž moc už kohouta nepoužívám, ani jako úplně slepici nepoužívám. Nicméně, když jsme třeba byli v Tasmánii a chytali jsme vlastně na mokro, na jezerech, na vlastně májovky, tak tam jako by si se bez toho neobešel, bez toho skřipce, jo? Protože tam vlastně celý to tělíčko přejedeš tím srpkem, ten je krátkej, takže ti padá z ruky, takže je to taky jako velice, velice dobrá. Můžu si to půjčit? Určitě. Velice dobrá pomůcka.
No a ještě jsme neuváděli, to taky není úplně taková jako totálně standardizovaná prostě jako pomůcka, ale používáme ji jako samotamo, tak je sklepávač na srst. Já mám, myslím, od Lulu. Já taky. Ten tam je jeden větší, jeden menší. Jo. Já jsem chtěl ten větší a má menší, teda jako jo. Teda. Jo, takže takhle vypadá sklepávač, jo. A je to vlastně, včetně už vědí. Včetně tady bobíny. Jo, bobína je... Počkej, a proč je takhle dělaná? No, je dělaná, že vlastně tam máš všechny 3 nitě, co potřebuješ, no. Takhle. Nikdy v životě jsem to nepoužil. A víš, co mě hned napadá teda? Takže tam máš ty 3 základní věci, jako no. No ale mě ještě napadá teda, že jako kdyby si sem dal prostě zelenou, černou a červenou. A červenou třeba, lehce zatočil, tak si vytvoříš krásný knot. Jakože tělíčko nějaký mušky. Jako. Já si myslím, že primárně to myšlení, že máš 3 základní barvy. Jasně. Jo, to my máme tady toto vlastně. Akorát teda by mě trošičku asi vadilo to, že si to tam budeš muset na tu cívku teda natočit, že jo. Ale jasně, jo. Nevím, jestli to jako prodává jako separátně. Jo. Ale dobrý nápad, no. A to je dohromady vlastně takhle špůlka. Jo, jedna. Že se nedá rozdělat. Jo, že to je vlastně trojšpůlka. To je hezký slovo. Trojšpůlka. Podle mě ale ve slovníku pravopisným nebude trojšpůlka. Jo. No a hele, tady já mám ochozený sucháč. A to je teda ale verze s tím právě jo, s tím oboustranou lepící páskou. Jo, že z jedné strany máte lepící pásku a můžete to potom nalepit na to dřívko od Nanuka. No tím bych to asi ukončil. Asi dřívko z Magnumu bude to nejlepší, ne? Ne, je moc široký. To je moc tlustý. Nejlepší je Míša. Míša. No jo, ale oldschoolovej Míša, jo, prostě, jo. No tak Magnum je Magnum, jako jo. Jo, takže takhle to vypadá. Rád, že jsem to teda konečně viděl v reálu. No, mně se líbí ta kompaktnost. Chudák manželka. No. Na druhou stranu, jak říkám, prostě není to úplně jako super stabilní, jasně, ale když letíš na druhou stranu zeme gule, jo, nebo prostě fakt jako honíš jako kila. Je to ale krásně uspořádaný, je to prostě krásně balený, že je to krásně vymyšlený. Jo, a kort ještě jako tohle, že v tom máš ještě jako háčky a kuličky, které potřebuješ. To je teda jako bomba, no. To se mi moc líbí. No. My jsme si třeba tenkrát brali vlastně vázání sebou i do Norska, kde jsme s Davidem Chlumským vlastně a s Víťou Pavlackým byli asi na 3 týdny, kdy jsme chodili 3 týdny prostě po té tundře, jo, kde prostě už ani stromy nerostly. A tam teda jsme sebou tahali ty velký, těžký prostě vázací věci, už bych je tam v životě nevzal, ale tohle může být varianta, jo. No. Protože jako upřímně, tohle jako nechceš mít baťohu 200 kilometrů, když jdeš pěšky. Možná v rámci prostě jako prostě tady toho dílu se kousnu a vezmu váhu a zvážím to. Jako, no, jako... Počkej, já se podívám možná váhu tady, počkej. Jo, zkus to s vámi. Já bych řekl... Mám. Máš, fakt? Ty máš taky všechno. Já bych řekl, že můj sveráček je polovina váhy všeho, co ty potřebuješ k vázání. Včetně teda háčků, balení a tak dále. Takže zvěráček, když to vyzkoušíme, vynulovaná váha, můžeš? Zkus typnout. Kolik myslíš? Tyvo, toto si myslím, že má minimálně 1/4 kila, 250 gramů. Tak já řeknu 400 gramů. 3/4 kila. Co si děláš srandu? 3/4 kila, jo? 752 gramů. A teďka vlastně celá sada, prostě vlastně víc nepotřebuješ. Jo, a já bych řekl 1,20 kg. A i vlastně s háčkama, že jo? No vlastně, no. A ještě balení. 690. To si děláš srandu? Tak aha. Tak ono možná, jak je tohleto rozložení do menšího, tak to přijde těžký. Počkej, to se mi téměř jako... Tomu nikdo nevěří. Ale 687 to ukazuje. Hele, a to je vlastně celá sada, prostě Marco Polo, ta verze prostě základní. A víš, co mě na tom teďka přijde, prosím tě, dej to tam. Přijde nejvtipnější, že tohle nemáme nacvičený. To nás napadlo teď. Jasně. A to je teda jako dost zásadní. To teda bych neřekl. To je drsný. A toto má vlastně o 150 gramů víc.
No, a to máme jenom svěrák. To je jenom svěrák. Neboli, jak říká David Chlumský, svěrač. No a tímto bych zakončil tady tuto epizodu, která se týkala základního vybavení. Možná jsme zacházeli až do nějakých detailů, ale to, co říkal z začátku Vojta, to je opravdu základ, který prostě potřebujete. Některé ty prostě extravušty prostě až později. Jasně. Takže díky moc za pozornost a těšíme se u dalšího dílu. Zdar, zdar. Ahoj. Děláme nějaký. A jsi to fakt neznal tady tu sadu? Ty vole, takhle ne. Ty vole, to já bych neuměl si hrát úplně takhle dobře, ty vole, překvapení, ty vole. To je fakt jako dobrý. A dobrá, ne?